nové původní písně chci do svého repertoáru. Tímto oslovuju všechny textaře, autory hudby. Pak řekli to moje jméno, mi vypadla vidlička, protože jsem to fakt, fakt jsem s tím nepočítala. Myslím si, že každé trošku větší město má svůj big band. U můj miláček je určitě stink. Neustále, jak se učíte písničky, tak potřebujete zpívat. Se za to možná ten Karel může, no? že jsem třeba neodběhla. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu Strč hlavu do písku, a naším dnešním hostem je zpěvačka Daša. Dašo. Zdravím všechny. Dašo, vy jste známá a respektovaná zpěvačka. Máte toho hodně za sebou a ještě více Chops, před sebou. To doufám. Jaké máte další profesní sny? No, tak doufejme, že nám teda začnu tím, že nám doufám, bude doba přát, aby jsme si ty profesní sny mohli ještě někdy plnit třeba. Ale jo, jsem pozitivní, to určitě přijde. Nicméně, co je takový můj profesní sen, určitě rozšiřovat svůj původní repertoár, protože to je taková vizitka pro každého interpreta, tak rozhodně nové a nové původní písně chci do svého repertoáru, tímto oslovuju všechny textaře, autory hudby, <laughs> aby pak pak, když mají nějaké dobré hudební nápady, tak neváhej a ozvou se třeba. Dašovi máte doma cenu Thálie. Tu jste dostala v roce 2010 za roli Máří Magdalény ve, ve světoznámém muzikálu Jesus Christ Superstar. Jaký to byl pocit, když na udílení cen přečtou vaše jméno a vyjdete na pódium? Pro tu skleněnou sošku? No, tak já se vám přiznám, že já jsem ani nedoufala v tom, že, že bych káry dostala, i když nominovaná jsem byla. Hm. Ale já jsem místo toho jela hrát do plzeňského divadla představení Spamalot. si říkala, tak Natálí, to bude úplně zbytečná, budu sedět v sále v pěkných šatech strašně s očekáváním, že to dostanu. No a poslala jsem místo sebe tehdy mého partnera, což byl tehdy Martin Kumžák. Ano. A ten taky nepočítal s tím, že tam na to pódium bude muset jít a ještě třeba něco říct, že jo, tak tam šel prostě jenom kdyby náhodou. Nicméně nám to akorát v tom představení Monty Python Spamalot Šlo tak, že vyhlašování té naší kategorie zrovna bylo ve chvíli, kdy my jsme měli pauzu aha, mezi aha. půlkama. Takže my jsme šli, v, myslím, že to bylo v rekvizitárně, měli televizi puštěnou, tak jsme to všichni vůbec jako sledovali, co je nového v kultuře. A já si pamatuju, že jsem jedla nějaký salát. A zrovna vyhlašovali tu moji kategorii, takže jsem říkal, no to nic, dobrý pohodě. A pak řekli to moje jméno, mi vypadla vidlička, protože jsem to fakt, fakt jsem s tím nepočítala. Nechci to říkat jako Karel, který s tím taky nikdy nepočítal, ale já jsem s tím fakt nepočítala. Takže... A pak jsem se strašně smála, protože tam chudák, ten Martin Kumžák, musel jít a musel to nějak okecat a poděkovat a tak, znáte to takový ty řeči. A byl, byl super, byl stručný, cenu přinesl domů nerozbitou, takže všechno proběhlo v pořádku. A až v tu chvíli jste tomu uvěřila, když no, jste ji viděla. No, no, přesně tak. Dašo, vy vystupujete z několika big bandy. Můžete nám říct, až situace dovolí, s kým vším vás můžeme vidět? No, a slyšet no. hlavně. To je totiž taková moje záliba. A vůbec byste nevěřili, kolik big bandů v České republice je. Jako myslím si, že každé trošku větší město má svůj big band i když jako oni o sobě říkají, že jsou třeba amatéři, jo. ale já musím říct, že i s těmi amatérskými big bandy mě se strašně dobře spolupracuje, protože oni, když už nějaký koncert nastrují, nějaký repertoár, tak do toho jdou s neuvěřitelným nadšením. A ta energie při těch koncertech to let kdy není ani z profi tělesy, ale já teda mám vlastně štěstí i na ty profi tělesa, které prostě hrajou prostě senzačně a s energií. Takže já vůbec vám to neumím říct, ale ty profi jsou rozhodně orchestr Karla Vlacha, hmm. Big Band Felixe Slováčka. Teďka bych na nějaké. S Tím jste byla v písku dvakrát? No tady ano, u nás tady v divadle. Tady v divadle. No, to byl Ještě super koncert. S vaším kolegou Janem Smigmato. Přesně, přesně tak, přesně no. tak. Tak uh, jsou to opravdu různé Big Bandy a od. Týniště nad Orlicí, po Hradec Králové, Zlín. Vy jste ze Zlín Zlína schodilo, Ano, vás. ano. No, tak, tak doma, tam. Ano, přesně tak. I česko-budějovický samozřejmě big band, rozhlasový, když to byl ještě, tak všechny možné big bandy, doufám, určitě jsem teda na spoustě, spoustu z nich zapomněla, ale... Každý vás chce, každý big no, No je, já chci Tak je, je. to vzájemné. No, protože to jsou takové mé odbočky, zaspívat si jako takový ten rizí swing a jazz, tak to, to mám prostě ráda, no. Tušila jste jako konzervatoristka, že uděláte takovou kariéru? No, jako netušila, ale trošku jsem s tím na tu školu šla, <laughs> že třeba budu moc že uh, té profesi, No, že tu profesi budu moc dělat, když už to studuju a, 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 třeba taky stát platí peníze za tu školu, že jo. Takže to třeba uplatním, že o to neodejdu. Tak to jsem jako doufala a jsem ráda, že se to tak jako podařilo, že jsem na sebe měla tím pádem i možnost nabalit spoustu úžasných lidí a kolegů, se kterými dělám doteď. Jste v kontaktu se spolužáky třeba, jo, jo, jo. a zůstali u toho všichni, když povídáte, že jste to cítila jako poslání u toho zís všichni zůstat? Ne. Všichni ne? Všichni ne, ale takhle určitě to všichni zkoušeli, ale třeba neměli až takové štěstí, nebo je něco odradilo, nebo, nebo... nebyli tak dobří, jako vy? Ne, to ne, to ne. Tam bylo velmi šikovných lidí, to. Prostě i třeba potom každý má nějaký vývoj a nebo taky případy, že založili rodinu a prostě už třeba nebyl tolik času tomu věnovat. V no. písku jste před nějakým časem vystoupila s kapelou Pajky Pajk. Můžete nám kapelu představit? Ano, yeah, to je skvělá parta. V čele je samozřejmě Martin Kumžák, ano. můj bývalý partner. A um, jsou tam kluci jako Pavel Plánka, hrající na perkuse, ten hraje i s nohavicou. Um, je tam na basu hrající Martin Lehký, ten třeba momentálně hraje taky s Ludskou Bílou. Hraje tam Tomáš Brožek, Péťa Binder na kytaru, Tomáš Brožek teda na bicí. No, tak to jsem řekla všechny. Jezdí s náma náš zvukař Martin Valášek a jsme taková jako hodně semknutá parta. A... Už jste spolu dlouho poměrně. No, no, s tím jsme se nepohádali. Tak to je fajn. No, no. Já bych se chtěla zeptat, jakou máte oblíbenou zpěvačku? Yes. Nebo zpěváka. Jakou hudbu posloucháte? No, je toho spousta. A já mám vždycky takové období, kdy mám chuť na zrovna něco. Většinou teda spíš se inspiruju těma zahraničníma, protože tam těch možností je hodně a přinášejí nové věci, hmm. ale tak jako můj miláček je určitě stink. Ano. No a ze zpěvaček. Já nevím, ta, mě toho bavilo už tolik samozřejmě, když kdysi dávno, to byla Whitney Houston, Gloria hmm. Estefan, Čakakán, a... no, prostě jejich, jejich hodně, teď si úplně nespomenu, ale každý mi vlastně něco přinesl, takže já si tak vždycky vyzobávám. Já mám oblíbenou třeba Dianu Krála. Mm, Dianu Králu, no, to je super. A tam já, mimochodem, tam má kořeny v Čechách. Opravdu to. No, Králová, neví. no, král. Takže Fá... tam měla, nevím teďka, z kterého, jestli od, tatínky, ne, od tatínka, nebo od maminky, měla nějakého předka z Čech? Dašo, tento rok byla taková nucená pauza, jestli jste o tom nějak nevěděla náhodou. Je Víte nucená pauza? O no, tom vůbec ne. nevím, že ne. Ne? Mm -mm. Já mám furt co dělat. Dašo, jak jste držela svůj hlas v kondici? I, no, tak i, jednak já jsem si vlastně pro sebe furt nějaké aktivity vymýšlela, protože Dlouho jsem například zkoušela v Ostravě, v divadle, kde mě na podzim při tom druhém lockdownu oslovili. A, a, takže tam neustále jsme něco nastruvávali, zpívala jsem pořád. Potom jsem taky natáčela i s klukama, s mojí kapelou jsme natáčeli pár nahrávek a vlastně neustále, jak se učíte písničky, tak potřebujete zpívat, no. ale, ale teda musím říct, že tím, že jsem měla doma neustále žofinku, nemohla jít do školky, tak já jsem si vlastně zpívala s ní, nechtěla jsem nikam zalézt, to bych ji neměla pod dohledem a, a, ona mi takhle jednou říkala, maminko, ale ty bys neměla zpívat na koncertě. A já jsem se ptala, a proč, Jofinko?" No, lidé by se divili. Tak nevím, co tím chtěla říct, ale uh, asi as, as se jí to úplně ne, nezamlouvalo, že zpívám pořád. Ona no, to nebyla předtím zvyklá, že já jsem zpívala mimo, mimo domov na koncertech. Ale domů jste no a teď, si to to přesunulo domů, no. teď se to... Takže to byl můj trénink hlasivek. Vy máte na svém kontě solové album s názvem Konečně. So, jak to vzniklo? Jak to vzniklo, to album, a nechtěla jste tak trochu, vy jste velice obsazovaná muzikálová herečka, děláte swing, děláte jazz, a nechtěla jste tak trochu ještě jako uhnout a konečně mít album? No, je pravda, že jak jsem se účastnila spousty projektů, hmm. tak já jsem neměla nikdy čas pořádně na ten svůj projekt, hmm. solový. Tak to trvalo takových 20 let od té, od té doby, kdy jsem natočila první píseň, kterou, která byla určena na to moje solové album. Jo. Takže celý, celý ten proces trval 20 let, než jsme konečně se k tomu odhodlali a vydali to. A proto jsme to album taky nazvali konečně. V 17 letech jste účinkovala s Karlem Gottem. Co to pro vás znamenalo v té době? No... Mně to přišlo jako neuvěřitelná věc, protože Karagot byl miláčkem samozřejmě starší generace než já. Jo. Já jsem ho obdivovala z těch písniček jako včelka Mája, ale, ale jako vlastně si pamatuju, že spíše ho měli radši buď rodiče nebo prarodiče. A já jsem si říkala, tak to je teda ohromný profík. A mám štěstí, že můžu vlastně na tu praxi Hmm. Protože jsem studovala vedle toho konzervatoře na tu praxi chodit, k tomu největšímu z mistrů, hmm. co tady u nás jsme měli. Takže já jsem to opravdu brala jako takové studium a zároveň teda jsem mu naprosto propadla, protože on měl neuvěřitelné kouzlo osobnosti a mě ty koncerty s ním tak bavily. Hmm. Mělo neuvěřitelnou atmosféru. A třeba možná toto je ten klíč že jako teenager jako jste okusila vlastně, co všechno hezkého může to povolání e, přinést, tak jste jako u toho zůstala třeba. Jo, to mě určitě fascinovalo a, a jako asi za to možná ten karel může, no, že jsem třeba neodběhla. S Janem Smigmatorem, s vaším kolegou, máte i pořád na českém rozhlase dvojka klub Evergreen. Mm -hmm ten pořad už běží 10 let. No, to je pravda, <laughs> to je strašně dlouho. Jaký je Jan Smigmator kolega? No, vzhledem tomu, že to spolu táhneme 10 let a, a, stále máme i co objevovat a rozumíme si v tom tématu, tak je určitě výborný. <laughs> ne, jako mě se s ním, s Honzíkem opravdu spolupracuje dobře. On je velmi zapálený člověk. Já neznám nikoho takového, kdo by i měl přehled o swingové muzice a vlastně o těch kořenech populární hmm. hudby jako takové. Tak Tam děláte to takový dějepis vlastně? No, no, já. Jazzu a jako já sama se hodně Takovou vzdělávám. O, světu, o světu. Ano, ano, no. Pro mě je to taky další škola uh, těch dějin, protože my ano. vlastně tím, že si scénáře a dramaturgii připravujeme týden co týden sami, hmm. tak. Uh, Musíme hodně o tom nastudovat a, a vymýšlet témata. A, a díky tomu my vždycky přicházíme na nové a nové interprety. Jo. To je takové nepřeberné množství muziky. Úžasné, co v tom světě je. Dašo, poslední otázka. Tu pokládáme vždycky každému hostovi. Je něco, před čím strkáte hlavu do písku? No, tak řekla bych, že když v mé blízkosti probíhá diskuze o e, politickém dění, tak dělám, že tam stejně, nejsem. To... Tak to je to první, co mě napadne. No. Tak to máme stejně. Tak, Dašo, my vám moc děkujeme za rozhovor, moc děkujeme za online koncert v píseckém divadle. No, já moc děkuji. Musím říct, že. Si pamatuju, že ty koncerty tady v divadle měly neopakovatelnou atmosféru. Je to prostě dáno Vždy publikem. Vždy bylo vyprodáno, hmm. teď tady sedíme sami. To je velký smutek. Opravdu nám moc, moc chybíte. A já se těším, že, že to prostě jednou se rozjede pořádně. No jednou to skončit musí. <laughs> no, <laughs> přesně tak. D Dašo, ještě jednou moc děkuji. Já moc děkuji. Naším dnešním hostem byla Daša.